Já myslím, že si to dost zasloužíme všichni, takže celý tým odvedl parádní práci, jak předtím s Libercem. Ze začátku jsme na ně vlítli, pak jsme trošku polevili, tak jsme si řekli v kabině, že musíme furt stejně, takže pak jsme, myslím, že plnili to, co jsme měli a byli jsme obměněni gólem. Určitě to bylo těžké, tak tady to je v té soutěži, tady není jakoby žádný lehký soupeř, takže každý má něco a jsem rád, že jsme to zvládli a doufám, že to bude pokračovat i v úterý takhle. My jsme Kladno oficiálně dvojnásobně přestřílili, oni měli jenom 20 střel, na druhou stranu asi to bývá i pro golmana složitější, když ta střela přiletí jednou za čas a je potřeba zakročit. Přesně tak, je to těžký. I v té první třetině trošku jsem se hledal, musím říct, ale myslím, že potom to nebylo špatný a určitě by to bylo lepší, kdybych měl přes 30 zákroků třeba i v tom, že se člověk cítí líp než 20, ale to je hokej, není to vždycky tak, jak člověk chce, takže jsem rád i za tohle. I kvůli reprezentační přestávce si nechytal přes 3 týdny, jak se cítil fyzicky dneska? Tak trošku mě bolely nohy, trošku tak je to přece jenom něco jiného než ten trénink, takže ale tam myslím, že to hodně dělá i ta psychika, že člověk prostě moc se jako přemýšlí a automaticky, že jo, se mu ta energie hrozně snižuje, takže ta první třetina trošku byla horší, ale potom už to bylo docela dobrý. Cítí, že v kabině panuje teďka pozitivní atmosféra, vlastně po první sezóně jsme vyhráli 3x za sebou za 3 body, přišla změna trenéra, je to cítit v kabině, že po psychické stránce jste trošku na tom lépe? Určitě jo a je to určitě cítit hned od prvního dne, kdy přišel pan trenér a doufám, že to takhle bude pokračovat, protože přece jen sport je o tom vyhrávat a když se nevyhrá, tak je to hodně hustý v té kabině, takže takhle je to pěkně uvolněná ta atmosféra a pak tam rád člověk chodí, že jo. Atmosféra dneska byla skvělá i v Ledišti, bylo přes 12 000 diváků, jak jsi to užíval, tu atmosféru? Jo, tak věděl jsem, že přijde asi hodně lidí, tak snažil jsem se na to nemyslet, až pak, když jsme už 3-1 vedli, tak člověk to trošku si připustí, až si to užívat i tu atmosféru a jsem rád, že jsme to zvládli za ty 3 body. Já se ještě jenom vrátím k tomu kladenskému golu, on byl hodně nezvyklý, jaký to je třeba pro golmana, asi je to hodně těžký číst, když hráč už padá a najednou se zvedne a takhle zavěsí. Přesně tak, já jsem nečekal jsem to vůbec, musím říct, že jsem to fakt nečekal a on jak spadnul, tak já jsem automaticky šel dolů, kdyby náhodou tam poslal po ledě, ale bohužel jsem si, nebo věděl jsem, že je to Tomáš, asi jsem zrovna v tu chvíli jsem se neuvědomil, čeho on je schopný. Myslím, že kdyby tam byl 8 z 10 jiných hráčů, tak by to takhle neudělali, no. Takže jako je vidět, že to má v ruce.